já vás vítám u třetího hracího dne Cryptovasku League. První zápas bude Vítkovická střední průmyslová škola, která se utká právě s Gymnázium Františka Živného v Bohumíně. A druhý zápas, který nás bude čekat, bude SPŠ Zengrova proti SŠE Ostrava. V případě, že se obává, že by si tam mohl Sion nastavovat Prajo a že by mohl potom z toho takhle trápit, o to, okay, tohle je výborný cheese, právě se Sion v early game, no a jako Roosevelt tohle úplně očekával. Ne, je bez flashe a teď přijde teleport, jako. A tam by to pak bylo jako teoreticky irrelevantní, jestli to vezmeš z vrchu nebo ze spodu. Ale nakonec Lord of the Realm dostal ten první gank a i přes to, že se pokusil flashnout a již flashnul, tak do bezpečí se nedostal a First Blood máme na světě. A tady si vlastně odbil to svůj práci, ok, jak se namědu. Lord Jacob spolu s Rodanem se snaží zničit Proteuse a ten by mohl zemřít, ale kdo zemře mnohem spíše je Lord Jacob, tak se taky děje. A teď to bude Roden, který musí utíkat, protože je tam i pidíka. To je popnutá pasivka na Zekovi, která ale neudělá vůbec nic, jenom trochu stolné ten kill a to jsou dva killy. Lord of Realm, tak společně se Zakem zkouší to Orna, ale jako tady známe výsledek, nevíme jak to dopadne, Orno nejde. Jako, a horko těžko, ale teď je tu pídík, který využívá vlastně jejich enemy gangu a bere si kill, k tomu Flash Lord of Realma a jo. Takže tady za mě OK. Asi by si víc pískali, kdyby tam byla třeba Mountain, nebo právě ta Hextech, ale jako s tou Infernal rozhodně nebudou. Smutní ultimátka od Ranaty. Takeover netrefil bohužel vůbec nic, UNME to teď otáčí, ale to možná byla velká chyba. Přichází ale Rodan, ten by mohl zvrátit tuhle situaci. Alzheimer přežil, Alzheimer nakonec nezemřel, já jsem myslel, že už je to jenom ta jeho mrtvá verze, to se nestalo. Rychlej trade killů tam proběhl, přichází Proteus na pomoc, ale Rodan by teď už měl být v bezpečí. Nakonec teda dva za jednoho, ale neodvážím se říct, pro koho to bylo úplně dobrý, a teď se to říct odvážím, bylo to dobrý pro Bohumín, padá tam Herald, padá tam další kill, přichází Jacob, který se to pokusí obrátit, krásná ultimátka, zaručila první kill pro Jacoba, podaří se mu zabít i pidíka, ne? To se bohužel nestane, Roden se díky tomu oživil a zemřel až teď, to znamená, omlouvám se za fake news, ale nakonec další veliká akce pro Bohu. Oni ani nemusí zabíjet, oni prostě drží na jednom místě, oni neberou XP, ok, tady se ještě chytí Akali, ale jako, víš co, prostě, no, jako, ono, zase to zamknutí jenom, jako Leona padne, ale tam prostě Ezidu, který, jasně, ok, taky on vybuchne, no dobře. Rozpěl se točí, Proteus dominuje. Já ani neberu, dopojmi. Ne, jako v žádném případě, a Roden taky nepůjde do zajetí, ten půjde rovnou do podsvětí. Je to tak, pidík si trošku vylepšil skóre na 3-0. I když má víc creepů než jeho oponent pidík a teď se nám to skilluje k 3v3. O kolorist Heralda, ale 3v3 by v téhle fázi hry měla vždycky jít pro Bohumína, tak se taky stane. Roden by tady neměl uniknout, je tam ještě Lord of Realm zamknutý úplně na druhé straně mapy. Nefungovalo to, teď už jsou prostě volnější až 4 vepředu, dobrý odchyt, teď na Jarvana, ale. Pidík vypadal, že je někde, kde je naprosto nelegálně, ale Alzheimer je první, kdo umírá, pidík je taky okamžitě potrestán, teď tam sneaky ve 5 hráčích dokonce, ale daří se mu v téhle 1v5 situaci zabít jednoho svého oponenta, samozřejmě nakonec zahyne, ale baví hrát za K a evidentně je to jeden z jeho piků. No, nevermind, pidík ale mě předuší, protože zabíjí Lost Jacoba a bude pokračovat dál, jeho support umírá okamžitě. Už je 7-0 Silas, wow. Teď si dá 1v2 a myslím si, že nebude v sebe menším ohrožení, protože přichází i Roswell a Sneaky, který díky němuž dokončí poměrně rychle tyhle dva killy. Mám bych chtěl říct, že to není můj kamarád Timo, ale tvůj kamarád Timo. Tak jenom na to bacha. Teď tady trušet baráž, teda tam prolítá a Roda nejde dopředu. Jo, Proteus tam vypadá, že ale možná zemře, je to tak, připojil se nám tam Lost Jacob, který zabil právě Proteuse, ale sám za to zaplatil životem spolu se svým kamarádem. Teď je to ale najednou 2v2, se může připojit do fightu a strávit v něm dalších několik staletí. Pidík teď to otočí znovu do Lord of Realma, ten tady neunikne, protože Sneaky jako nemusí řešit věž ještě nějakých pár hodin. Početní výhodu máš Barona, máš strašný gold lead. Tady je, nebo byl angle na to, aby to Roden vyždal, nakonec se tak nestalo, takže nevermind, ale
stejně si myslím, že víc safe by bylo to prostě pušnout přes mid a zničit to jako okamžitě. A nakonec se to zničí s tím Eldrem. Tady vidíme to čištění s tím Eldr buffem, to jde ještě mnohem líp, než to šlo předtím. Úplně pase, protože tohle bude prostě free finish, tady s tím nikdo nic neudělá, Akali vybuchne. No jako poslední naděje je kdo? Leona, to nevíde. I když je to barbecue Leona, tak tady jsme u těch skinů teda, na to nestačila. Takže dámy a pánové, Bohumín tady tuhle hru ovládl. Vítězí znovu, jestli se teda nepletu, protože my jsme se tady bavili předtím, že jo, s Jiříkem, že budu vyhrát, takže další vítězství do tabulky. No absolutně parádní výkon, kontrolovaná hra a klobouk dolů, Bohumín. Tím válí jeden kill proti Drakšlak, nebo jo, Drakšlak. No a tady máme Hekarima, jenomže Viego odpovídá. Je tu i Pablo Demonke a ten se rozhodl, že ukončí život mistra Matyho a Hotbrot dost možná po druhé v téhle hře, je to tak, po druhé v téhle hře umírá, Bidis to přežije. Tam to nebylo úplně složitý, obzvlášť protože právě mistr Maty byl bez šestky a tady je opět all in. Tentokrát ale Hotbrot stihl použít svoji ultimátku, bude to hodně na close, ale Bidis. Otázka, jak by to vypadalo dlouhodobě, přišlo mi, že teď to Hotbrot hitnul lépe. I tady ale možná budeme svědky nějaké další výměny na topside, to se zatím neděje, ale už tam míří právě Bidis z midu, pěkný roam, tady by z toho mohl vyděžit hodně, protože Markstein se nechal chytit, je to tak. To úplně v klidu pro něj Pablo de Monke, tady navíc už nabíhá se svým Viegem, zkusí získat nějakou výhodu na tom, aby šel ten flashuje ten na Deadly Parish. A ještě přišla ultimátka Pablo de Monke, nakonec s posledním pixelem svého kvéčka dokončil tenhle kill a Thomas Shelby. Celý ten průběh toho fajtu. Hele, ale tady máme takový vzorek. To je zbohem. Jako tohle bylo rozhodnutý ve chvíli, kdy hitl ten Petrifying Gaze. Jsou to dva killy pro Cassiopeu, Hotbrot si nabídne toho brana, ale byl vytradován za draka a vidíme, že Pablo de Monke se pokusí vyhrát tenhle objektiv. Už jde do pitu, ale bohužel ten smite pro něj nešel ideálně, přišel příliš brzy a pak už byla pro mistra Mityho úplně nejjednodušší práce, ho zabezpečit. Jakoby ono od Zengrovi bylo dobrý udělat ten call, ale Zengrova to neudělala dobře, protože to nakonec byl ten flip, jestli ale pojďme podívat, jestli Darius vyfajtí dva. A odkomentuj si to ty, já to mám úplně ve strašlivé grafice. Ne. Jo, ta Cassiopeia jako trpí relativně na ten svůj krátký range, ale nic, ale máme tu veliký fight, už ho vidím mnohem lépe a vypadá, kromě toho, že je veliký i velmi zmateně, jde na jednu na druhou stranu, Pablo de Monke umírá, to je velká škoda pro Ostravu, nakonec to vypadá, že to skutečně zvítězí Zengrova, ještě tam byl pokus o návrat od Ostravy, ale nakonec je to jenom dominace pro SPŠ Zengrovu, dobrá práce, double kill nakonec. To ale není a uvidíme teď ten flip. Flip sice pokus byl, řekněme, dobrý, ale bohužel nevyšel. Pablo de Monke je mrtvý, Hotbrot to mezi tím rozjíždí na druhé straně do Bidise a teď se rozhodl i se zbytkem svého týmu pokračovat v pronásledování. Přichází TP, on to v Shadows padnul, ale moc toho neudělal. Bidis stále naživu a teď krásná ultimátka od Yumi. Vidím, i to se může stát. No a teď tedy pokusy o odchycení Malphite, ten má Yumi, zatím přežívá, ale tady už padá inhibitor a takhle. Oni jsou oba z Ostravy zase, ale Ostravy, chápem se a teď to vypadá, že ten finální fight se odehrál právě tím, nebo byl nastartován právě Korzárem Markstenem a nakonec je to skutečně konec. Zengrova si dojde pro vítězství v tomhle duelu i přes ten pokulhávající early game, řekněme. Tak se podařilo dokončit práci, hra byla zajímavá, protože mi to přišlo, že třeba i oproti té první hře byla zajímavější, obzvlášť díky té early game. S váma díky moc, že jste koukali, určitě budeme mít si říkem radost, když nás budete sledovat na Instagramech, na Twitterech, stejně tak jako právě Kryptovu, tady pod těma jménama, co tady najdete, nebo nám třeba napíšete něco pěkného nebo něco škaredého, rádi vám odpovíme. Mějte se krásně, budeme se těšit příště. Možná už tady s Fildou, 2. 5. další hrací den, takže zatím čau.